Co to je, pole? Pole. 151 je tu na vjezdu do Sutelozy od Mělnice po pravé straně na začátku Sutelozy. Jeď, Piťo, jeď. Jeď, že tam jedeš. To už ani nemá cenu se oblék. Vy jste tu dva, tam jsou tři. Jo, tak sami obléka, ale já to se obléka. Já řeknu jako oblečený. Takže jsme první, jo? To nedalo status, tak by vám právě nevědět, za to zrovna příjem. To zde u HUA 292 jednotka za Vojkovice vyjíždí příjem. No Vojkovice? Vojkovice. Takže kolik nás je? Aha, to bílé. No ale Suchá Los nemá nic, takže Petr vodu, Pavel jednička. No, my skočíme bez protlomenice nějaké? Co? Uvidíme, co to bude. Co to bude ještě? Tak zrovna třeba za Máme vlastně tady vysílačky. Co? Zde HUA 222 za Vojkovice vyjíždí příjem. To bylo to rozumím, příjem. To zapráší tady, hoši. Dobre, od Lóze je to možné, že to bude hned za to pole. Kdyby to bylo to pole, co jsme měli po pravé straně, tak se najíždá tady hned za Volenovem, jo? Petře, takže hned tady doprava, to je zas to samé, jo? Za Volenovem Tady je závora, tady je závora. Ne, ještě za Volenovem. Je mostek hned tady tak 200 metrů za ním, jo? Sádoven, budete nachystáni, kdyby to nahoru šlo zpátky, ať se můžeme dotok vrátit. Ještě jeď, komba. To je až v losu. Kurva, koupal jen zaspäť, ty máš štěstí na to. Já se polečtím, že by tě nehlasíl. To vydáš tady pole tam litrovat. Ještě, ano. Tam někdo bude Na dva směry, když tak bajoš vysokotlak. Najedeš do tohoto rohu, Peťo. Tam jak jsou ty traktory asi. Ano. Pojďme tadyka. Dobře máte ty balíkovače. Doprava.
Tak jo, opatrně, tady betonový násep. Když tak to si asi podpolit. Vidíš to? Jeď na pole, no, na toto, Peťo. Jeď za náma. Tady to je jenom kolem toho větrolamu to bude. Když tak Bajo, hned vysokotlák a nech se natáhnout Cčko. Na 2 směry. Nevezme to od konce tam, jak to končí, Peťo, jak kdyby ani tam potom, no tam to končí. Jo, hned plameně jdu vidět. Ale ať to nepřeskočí na toto pole, rozumíš? Hoď to, doprava ty větrolamem proběhneme, ne? Ne. Jeď za tím osobákem, ještě nadjeď to z horní strany, ještě projeď. Tady, není. A projeď to rovno, protože tady už to prohořívá, jeď rovno. Ještě jeď. Ještě jeď. Jo? Dobré, zastav, stoj. Ale vysokotlak.